Dobrý den. Chtěli byste mít možnost nabídnout svým klientům i pronájem obytného vozu? Na český trh cestovního ruchu přinášíme absolutní novinku. Vyvinuli jsme první český online srovnávač a vyhledávač obytných vozů po celém světě GoTo Camper. Na našem webu pronájmy-karavanů.cz lze vyhledat a rovnou rezervovat obytný vůz pro dovolenou vašich klientů ve více než 33 zemích světa od více než 60 autopůjčoven. Jsme první a jediní v České republice, kdo něco takového nabízí. Zaměřujeme se hlavně na pronájmy obytných vozů mimo Českou republiku. Fungujeme jako B2C rezervační systém pro koncového klienta. Nově ale rozšiřujeme o B2B rozhraní pro provizní prodejce z řad cestovních kanceláří, agentur a dalších. Obytné vozy jsou aktuálním až žhavým trendem cestovního ruchu a zájem o tento způsob dovolené raketově roste. V roce 2020 zaznamenal trh pronájmu obytných vozů díky pandemii COVID-19 neuvěřitelný boom v řádech desítek procent po celém světě a nyní přišel i do České republiky. Jedná se o moderní a hlavně bezpečný způsob cestování vhodný pro všechny. Mladé páry, seniory, rodiny s dětmi i partu kamarádů. Abyste i vy dokázali uspokojit poptávku klientů právě po tomto moderním způsobu cestování, rádi bychom vám nabídli možnost provizního prodeje s atraktivní provizí 10 z ceny za pronájem vozu. Budete tak moci rezervovat pro svého klienta obytný vůz po celém světě, ať už ve Španělsku, Portugalsku, Francii, Itálii, Řecku, USA, Austrálii, na Novém Zélandu nebo třeba na Islandu. Samotná rezervace je nesmírně jednoduchá a nic vás to nestojí. Na našem webu se přihlásíte pod unikátním přihlašovacím jménem a dále už to funguje jako u běžného klienta. Zadáte jen místo vyzvednutí a vrácení, počet osob, věk řidiče a můžete vyhledávat. Jediné, co k tomu potřebujete, je tedy počítač nebo mobil, připojení k internetu a 10 minut vašeho času. Po celou dobu vám navíc k dispozici bude i náš tým. O provoz Goutu se stará tým odborníků cestovního ruchu z cestovní kanceláře Goutu. Jsme česká firma a na trhu jsme už 17 let. Přinášíme sebou jistotu a kvalitní zázemí zavedené firmy. Veškerá komunikace pak probíhá v češtině a platby v českých korunách. Celý princip fungování našeho provizního prodeje podrobněji popisujeme v samostatném videu, na které se určitě nezapomeňte podívat. Odkaz naleznete dole pod videem. Postupně budeme přidávat i další videa a články, například o cestování v obytných vozech v jednotlivých destinacích. Pokud byste tedy chtěli mít možnost nabídnout svým klientům pronájmy obytných vozů po celém světě, stačí nám napsat nebo zavolat a zbytek už spolu domluvíme. Není v tom žádná věda. Mějte se fajn, dejte nám vědět a budeme se moc těšit na další spolupráci s vámi. Go to Camper karavany po celém světě!